Mí spolužáci tady vypomáhali provázet ostatní tady ty, co tady učili, co se přišli na nás podívat. Je dobře, že se to takhle oslavuje. Že mám z toho velkou radost, že přišlo hodně lidí. Přišli jsme se podívat, jak naše škola vypadá po těch letech. V 15 letech, což bylo v roce 67, jsme ji opustili, takže jsme byli zvědaví na změny, které tu nastaly. Máme spoustu vzpomínek a přišli jsme se sem podívat, jak to tady vypadá po těch letech. A jelikož pracuji ve školství už 30 roků, jsem ředitelem hotelové školy Mariánských Lázních, takže letos viděl v oblasti školství pátá základní škola v Chebu, velmi zajímavý objekt a z historického hlediska vychovala tisíce žáků, absolventů. To tady hezká atmosféra, děti mají dobré podmínky. Líbí se mi tady. Já chválím všechny děti, které chodí do keramického kroužku. Moc se snaží, i když se nám práce někdy nezdaří, zbourá se nám to, ale příště uděláme něco nového, lepšího. Máme úspěchy v Kušíkové, vlastně ve všech kategoriích. V loňském roce jsme postupili až do krajského finále těch školních soutěží. A v loňském roce s holkama jsme byli třetí v republice. Ty děcka sem chodí rádi, to je vidět, protože je to velký bav. Dobrý den, já jsem absolvent. A k základní škole bych potřeboval 50 let. Všechno dobré a doufám, že tady budou i dobří studenti nadále. Dámy a pánové, vítám vás na tomto slavnostním večeru, který jsme uspořádali k 50. výročí naší školy. Dovolte, abych popřála škole do další 50. mnoho aktivních a vnímavých žáků, mnoho aktivních a spokojených pedagogů i ostatních zaměstnanců školy a mnoho vstřícných rodičů. Partnerschaft wurde auch offiziell von beiden Kommunen bestätigt. Partnerství naší škol bylo oficiálně zpečetěno i oběma obcemi. Smlouvu mi dnes přivezla. Chci vám ji předat. Jsem ze školní lavice v roce 1986 usedl právě na páté základní škole. Dneška si vzpomínám na parádní obědy ve školní dělně. Na hovtičky se šel do paní Čarové. A chtěl bych z tohoto místa poblahopřát jménem vedení města
celé škole jen to nejlepší, hodně úspěšných žáků, mnoho úspěchů. Prosím pěkně, přijměte to, že do jara příštího roku budete mít nové sportovní hřiště. Příjemný večer. Děkuji za pozornost.